Cirk Laputika, tedy jeho mladá krev, dorazila také do Mladé Boleslavy. Vše se událo velmi narychlo. Včera přišla nabídka, dnes už umělci potěšili příchozí na Staroměstském náměstí. Ta nabídka přišla v nějakých 16 hodin před touhletou chvílí, takže jsme rychle skrze divadlo, kterému bych chtěl poděkovat, a také tady místní kavárně Škoda Nezajít, která promptně dala k dispozici elektriku. Takže jsem rád, že můžeme v Mladé Boleslavi být narychlo, přivítat Laputiku, která samozřejmě dneska v rámci svého projektu už navštívila nějaké město a ještě po nás navštíví další dvě města. Takže může po této době, která nás tady potkala, tříměsíční trošku nekultura, tak tady lidem udělat radost na Staroměstském náměstí. Já jsem rád, že během té chvíle, těch pár hodin, co jsme to zveřejnili, tak si cestu našlo docela hodně lidí, tak jsem za to rád a věřím, že od téhleté chvíle už kultura Mladé Boleslavy zase bude žít. Bylo vidět, že kulturní akce nám chybí. Vystoupení akrobatů si nenechali ujít hlavně maminky a tatínkové s dětmi. Cirk Laputika je český divadelní soubor, který se profesionálně věnuje žánru nový cirkus. Ukázalo se, že potěšit lidi v době krize je skvělý nápad. Ten vznikl už vlastně za doby korony, nebo za tý, když byli všichni vlastně zavřený doma, tak to vymyslel, myslím, že to vymyslel Rostěnovák z Laputiky, a to už jsme jezdili vlastně celou dobu. Každý úterý, čtvrtek, to jsme jezdili po Praze hlavně, pak jsme začali vyjíždět i do dalších měst. Právě, že to bylo úplně nejlepší publikum, který jsme kdy vlastně zažili, protože hrát pro lidi, kteří jsou doma zavřený a nemají vlastně moc dělat, byl neskutečný zážitek, takže má to už vlastně dlouhou tradici, se dá říct. Ohlasy jsou vždy pozitivní, také v Mladé Boleslavi si akrobaté vysloužili velký potlesk. Ohlasy jsou vždycky skvělý, samozřejmě ta doba karantény byla lepší trochu, protože jsme hráli pro víc lidí mnohem a hráli jsme vlastně ve vnitroblocích, a takže viděli to celý 2, 3, 4 baráky, které byly kolem, a ohlasy jsou vždycky skvělý, a vlastně na konto toho, že jsme to hráli po Praze, tak lidi se začali i to vlastně objednávat do svých měst a každý den třeba objedeme 4 města. Zastavíme se na 20 minut, uděláme show, jedeme dál, a ohlasy jsou vždycky skvělý. Jsou skvělý i teď, abych nekecal, ale je fakt, že ta doba plného zavření byla nejlepší. A jsme rádi, že také naše město samotné akrobaty nadchlo. Dneska zatím vedete, je to super, tady ta fontánka, těším se na to. A my se budeme těšit na další kulturní akce, které se v Mladé Boleslavi budou konat. Tohle byl Cirk Laputika.